to bude tentokrát. Pane, honem! Co ty tady děláš? Pospíšte si, teď si mě fakt nasral! Popřadu! Ten chlap se šíl! Nesnesitelný hůl. Tlačte na ně! Pust mě! Uhni nebo na tebe zavolám policajty! Hlupáci, kliďte se z cesty! Rozpiju ti hubu! Zhebni, ty sráči! Co je zase k čertu tohle? Budeš litovat, že jsi mě potkal. No to je chování. Tady někdo umře. Sorry. Jdi k čertu s omluvami. Uhni. Řekl jsi o to sám! Vroucně si přeji, aby pro tebe měli v pekle připravené nějaké velice speciální místo. Teď mě dobře poslouchej. Dávej si pozor na policii. A co policie? Co? Cože? Co to? To musí být nějaký vtip. Ha! My tady stejně nemáme co dělat. Já už vůbec ne pomáhat. Co je zase k čertu tohle? Něco se děje. Nedívala jsem se pořádně na mapu. Všechno je to moje vina. Ženské! Jsou to ženské! Pak bychom měli raději spěchat. Jedem! Naplňme hřbitovy! Pohleď do mraku! Tamhle je pták, tamhle letadlo a tamhle jsem já! Cesta je volná. Ach, úžasné. Pak tedy vyražme. Nechci nechat toho parchanta čekat. Ani na to nemyslí, ty vole. Byl byste tak laskav a uhnul. Co děláš, vožralo? Na tohle seru. Po tom všem, čím jsem musel projít, je ponechat ti po smrti klid to úplně poslední, co by se mi chtělo.